Ahoj děti, stranu nadepsanou 5, plný obdelník, dokončíme třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Mhm. Počítej a piš. Počítat budeme asi lidi v autobuse a psát budeme čísla. No, podíváme se na interaktivní cvičení. Autobus, tak ho rozjedeme. Brm zastavil na zastávce. Paní přistoupila. Aha, to znamená tohleto. A jedna znaménko plus. Přidáváme tu jednu paní do autobusu. No, nemůžu to rozjet. Jo, počkat. Já tam musím nejdřív dát, kolik jich tam je. Tak tři tam byly, paní jedna přistoupila, tak teďka tři a jedna rovná se čtyři. Čtyři cestující autobus se nám krásně rozjel, druhá zastávka. A jedna plus jedna, jeden, auto, jeden cestující přistoupil, takže čtyři a přidáme k tomu jednoho cestujícího. Pět. Výborně, autobus odjíždí, tak můžeme zamávat. Další autobus, červený. Aha. Tečka tady nám chybí znamenko, no tak musíme autobus rozjet a počkáme, co se stane. Nastupují cestující, takže přidáváme, přidáváme, takže a2, znamenko plus, 2 a2, autobus se nám rozjede, až když tam dáme číslo. Které značí počet cestujících, takže 2 a 2 rovná se 4. Autobus se nám rozjel a na další zastávce nastupuje, takže tam přidáme plus. Jeden cestující, 4 a 1 rovná se 5. Výborně, krásně, autobus červený odjel. Modrý autobus, 5 cestujících, přijíždí na zastávku a dva cestující vystoupili. Jasný, takže tady už není znaménko na sčítání, ale na odčítání, takže bez dvou a v autobuse nám zůstali, vidím, tři cestující, pět bez dvou rovná se tři. No a zase jedna paní vystoupila, no a vidím, tři bez jedné rovná se dvě. Tak, autobus odjel, no a ještě tady je Zelený autobus. Tak, přijíždí pět cestujících. Jedna paní vystoupila. Takže které znamenko? Tohle? Uh -huh, to nám přidává. Bez nám bere. Čili to znamenko se jmenuje mínus, takže pět bez jedné rovná se čtyři. Aha, máme to správně. Autobus se rozjel a tři cestující vystoupili. Takže když vystoupili, tak minus 4 ve 3 rovná se, a tady babička jede v autobuse už sama. Takže rovná se jedna. Tak, jdeme zpátky do cvičení. Jo, vlastně tady to jsou ty samé autobusy, které jsme si teďka představili. No tak, já si myslím, že když jsme tomu věnovali takový čas, že teď už to zvládnete sami. Takže prosím vás, přerušte si video a. Počítejte cestující v autobuse a pište znamenka a číslice, prosím. Tak jak jste to udělali? Tři a jeden cestující přistoupil. čtyři jeden, dva, a jeden cestující přistoupil. pět dva a teď se podíváme do toho dalšího autobusu. Tam nám přibyli, takže přidáváme plus 2 a 2 rovná se 4 a teďka tady jsou 4 a tady nám tenhle ten kluk přidal, přibyl, takže tam přidáme znamenko na sčítání, 4 a 1 rovná se 5. No a ty další, tam si pamatuju, že ty cestující vystupovali, 5 bez 2 rovná se 3, takže je tam vystupovací znamínko. A ještě nám tady jeden cestující ubil, takže tady už jsou jenom dva. Tak, pět. A tady, ano, je o jednoho méně, takže ubylo. Bez jedné rovná se čtyři. Čtyři cestující pokračovali na další zastávce. Pamatujete, jak to bylo s tou babičkou? Už tam zůstala sama. Bez tří rovná se jedna. Podíváme se na řešení. Myslím, že to máme stoprocentně dobře. Autobusy, zajímavá věc. A můžeme si na ní ukázat, co to znamená, když přidáváme, cestující při, přibývají v autobuse, anebo když ubíráme, cestujících je v autobusech čím dál méně.